Samozřejmě o T-Rexu jsme si toho říkali hodně, mohli jste vidět nějaký předchozí moje videa, ať už tréninky zad. To mi to dneska teda zase půjde, to úplně vidím. Takže připravím se na to. No, trošku se uklidním, jo. A začneme od znova. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadat dobře můžete, i když budete cvičit v klidu u sebe doma. A dneska jsme si přidělali T-Rexo, takže se podíváme na 8 nejlepších cviků, jak si můžete zvětšit svoje paže. Takže připravte si bicáky, tricáky, kokosáče a jdeme na to! Než začnu, tak vám ukážu, jak jsem to uchytil zase do těch balkonových dveří, takže je tam ta zarážka do těch dveří, jednoduše jsem tam zavřel a celou tu dobu budu mít tu dílku nastavenou na tu nejdelší možnou, takže abyste věděli, jak to tam zafixovat a jak jsem to dneska, ten trénink s tím teda jel. Mimochodem, to světlo je docela na hovno, jo, takže se omlouvám předem, ale víte co, jako na tom telefonu žádná hitparáda. Každopádně, o T-Rexu jsme si toho řekli hodně. To, proč je to T-Rexo zajímavý z pohledu toho cvičení doma, je proto, protože téměř u každého toho cviku tam posilujete střed těla, hluboký stabilizační svaly, svaly kolem páteře hluboký, no prostě zároveň posilujete sílu, stabilitu, no a rovnováhu a tady to všechno prostě. Takže to T-Rexo je na tady to úplně geniální. Mohli jste vidět nějaký předchozí moje videa, kde jsme se o tom bavili. Ideálně doporučil bych, pokud jste začátečníci, doporučil bych takhle ty nejlepší cviky pro začátečníky. Každopádně dneska se teda podíváme na trénink paží, aby jsme měli velký ty ruce. Než začneme s těma samotnýma cvikama, tak určitě před začátkem toho vašeho tréninku tady na ty ruce rozhodně se protáhněte, protože hodně těch cviků tam je náročných na ramenní klouby a podobně, jo, protáhněte si určitě břicho, ty záda, nějaký předklony udělejte a blablabla. Prostě, abyste byli zahřátí, protože ty cviky s tím T-Rexem můžou být náročný, pokud si tam špatně zvolíte to zatížení. Takže všeobecně u toho T-Rexa platí, že to zatížení si tam volíte podle toho, jak si vždycky stoupnete daleko od toho těžiště, nebo jak si dáte hluboko ty nohy pod to těžiště toho T-Rexa a tak dále a tak dále. Takže nepřiženíte to, rozhodně si nejprve vyzkoušejte ten trénink třeba s nějakým lehčím tím zatížením, kde stojíte skoro na přímeně a podobně, aby nehrozilo nějaký zranění a vyzkoušeli jste si, který ten cvik vám vlastně vyhovuje nebo který by vám mohl dělat problémy. Takže nepřeženíte to, ať si zbytečně neuděláte ty vole, já nevím, kýlu třeba, jo, nebo něco. Ne, kecám, to tam nehrozí. No ale už to nebudeme dál okecávat. Ruce máme zahřátý samozřejmě, takže jdeme se vrhnout na ten první cvik na tricepsy. No a začneme teda tím prvním cvikem, což jsou tady ty jednoduchý tricepsový zdvihy nad hlavou. Je to úplně stejně, jako když máte velkou činku a zvedáte jednoduše v těch tricepsech nad hlavu. Je to cvik, který se zaměřuje na protažení toho tricepsového svalu a má ten účinek zejména být u toho loktu, aby ten triceps byl dostatečně dlouhý. Záleží tam na tom, jak se vám to dělá pohodlně, stoupněte si dostatečně těma nohama blízko tomu těžišti, abyste dokázali mít natažený ty ruce potom a čím víc je budete mít zvednutý nad hlavu potom, tím víc ten triceps bude protažený a tím samozřejmě ten cvik bude účinnější. Záleží na tom, jak tam ty lokty budete držet, když budete mít ty lokty víc u sebe, tak to bude víc zabírat na tu vnější hlavu, když budete mít ty lokty víc od sebe, tak to bude víc zabírat na tu dlouhou a na tu vnitřní hlavu, takže oba dva ty způsoby jsou správně, ani jeden z nich není špatný samozřejmě, záleží na tom, jak to dobře cítíte, abyste prostě to měli bolavý. Udělejte třeba 10 opakování a můžeme jít dál. No a tady máme druhý cvik na ten triceps a to je tady ten triceps v tom středním postavení, to znamená, není tam nějak výrazně zkrácený a je to stejný cvik, jako když ve fitku stahujete tu kladku. Můžete to dělat třema způsobama, to buď nad hmatem, nebo kladivovým uchopem, a nebo pod hmatem. Pokud to budete dělat nad hmatem a budete ty lokty držet hodně u toho těla, tak ten cvik bude působit na všechny tři ty tricepsové hlavy, bude to krásně budovat celý objem toho tricepsu. Pokud to budete držet
pod hmatem, tak se to bude zaměřovat víc na tu vnější hlavu, na tady tu, která je z toho venku. A pokud to budete držet tím kladivovým uchopem, tak to bude na všechny tři. Zapomněl jsem říct, že když to pojedete tím nad hmatem a budou se vám tam ty lokty mírně rozjíždět od sebe, tak to vůbec nevadí, protože potom to zase naopak bude víc se zaměřovat na tu vnitřní a na tu dlouhou hlavu. U toho kladivového úchopu zase naopak je výhoda v tom, že můžete si dovolit ten triceps ještě víc krátit, protože nebudete končit těma rukama před tělem, jako u toho nadhmatu nebo podhmatu, ale můžete je protáhnout až mírně za sebe, o to víc ještě to bude zkrácený ten triceps a o to víc ho tam budete mít zatnutý. Rozhodně doporučuji u každý tý zkrácený pozice, to znamená tam, kde máte ty ruce natažený, pořádně zatnout ten triceps a chvilku tam vydržet, aby vás to pořádně pálilo, abyste to cítili. Takže tady to je jeden z nejlepších cviků na ten triceps, který buduje celý jeho objem, takže rozhodně si ho vyzkoušejte. Potom tady máme třetí cvik a ten pojedeme jenom jednoruč. Je to stejný, jako kdybyste měli tu jednoruční činku a snažili se jí zvedat na tu hlavou. Je to zase cvik na ten triceps, kdy ho nám ten sval poměrně prodlužuje, protože zase máme tu ruku nad hlavou, to znamená, že ten triceps je v protažení a tím pádem se nám to zvětšuje víc k tomu lokti. Pokud to pojedete pod hmatem, víc to ucejtíte na tu vnitřní hlavu a pokud to pojedete kladivovým uchopem, tak to víc ucejtíte na tu vnější hlavu. Takže takhle si můžete vybrat ještě, jakým způsobem to chcete, aby ten cvik vlastně působil. Ale z mojí zkušenosti musím říct, že trošku víc mi to vyhovuje, když to držím takhle tím pod hmatem. Je to takový pohodlnější vzhledem k tomu, jak se to T-Rexo drží. Takže takhle další super cvik na protažení, prodloužení toho tricepsu. A čtvrtý a poslední cvik na ten triceps, který se úplně tak často nevidí, je tady to ohýbání toho tricepsu jenom v těch loktech. To znamená, že vy si ty ruce dáte takhle, prostě, že si roztáhnete ty kozy, roztáhnete si ty ramena, chytnete to T-Rexo tak, že to nadloktí a předloktí vám svírá pravý úhel a jednoduše se budete přitahovat jenom tím, že budete se pohybovat těch loktech. Nebudete se vůbec hejbat v těch ramenech, jo, necvičíme zadní delty ani mezi lopatkový svaly a trapézy, ale ten triceps, takže čistě jenom budete se hejbat v těch loktech, to je základ tady u toho cviku a potom to krásně ucejtíte, jak to funguje, zase funguje to tak, že když to budete držet tím nadhmatem, respektive teda tím podhmatem, tak to hodně ucejtíte na tu vnější hlavu, naopak tady, když to budete cvičit tím kladivovým uchopem, tak to hodně bude cítit na tu vnitřní hlavu, takže rozhodně to vyzkoušejte. No a máme tady první cvik na biceps a to jsou tady ty bicepsový zdvihy tím podhmatem. Je to naprosto základní a esenciální cvik na ten biceps. Každopádně u všech těch cviků na ten biceps s tím T-Rex platí to. Snažte se tu spodní fázi, kdy máte propnutou tu ruku, opravdu dojet až do toho propnutí, abyste hodně protáhli ten biceps a naopak, když budete mít stlačený ten biceps, když budete v té vrcholné pozici, tak zase naopak ho tam pořádně zatnout a mírně vydržet. Máte tady dvě možnosti, buď to pojedete s těma dlaněma u sebe, kdy se to bude víc zaměřovat na tu vnější hlavu, a nebo to potom můžete jet s těma dlaněma od sebe, kdy se to bude víc zaměřovat na tu vnitřní hlavu. Můžete to jet tak, že to pojedete buď k tomu čelu, kdy je to o něco jednodušší, protože tam není takový rozsah, nedokážete tam tolik zmáčknout ten biceps, anebo, jak to doporučuji já, jezdí to víc k tomu hrudníku, kde tam máte větší ten prostor, jak ten biceps vlastně zmáčknout. Můžete vidět, k té hlavě není tak sevřený, jako když je to k tomu hrudníku. Snažte se tam hejbat co nejvíce jenom v těch loktech a v těch ramenou, aby bylo minimum toho pohybu a uvidíte, že ten biceps vám během chvilky úplně schoří. Druhý cvik na ten biceps, který vám určitě musím doporučit, jsou tady ty bicepsový zdvihy tím nadhmatem. Může se zdát, že to je úplně stejně jako u toho předchozího cviku, ale uvidíte, že když to vyzkoušíte, je to hodně specifický.
Je to specifický v tom, že to tam hodně posiluje ty svaly toho předloktí, protože musíte mít velkou sílu na to, abyste udrželi tam ty tricepsový, tam ty TRXový madla, abyste dokázali to udržet celou tu dobu. Bude vám to tam mírně přejíždět do toho kladivového uchopu, to ale vůbec nevadí, protože ty bicepsový zdvihy tím nad matem se zaměřují zejména na tu vnější hlavu a potom na ten hluboký sval pažní, na tady ten brachialis, který je tam pod těma dvouma bicepsovýma hlavama a díky kterému budete mít ten bicep zase o něco větší. Ten brachialis se všeobecně cvičí veškerýma bicepsovýma cvikama nad hmatem a kladivovým úchopem, takže tady ten cvik je na to naprosto geniální a rozhodně ho musíte zařadit do svého bicepsového TRX tréninku. Třetí cvik na biceps, který tady máme, jsou tady ty bicepsové zdvihy v tom zkrácení, kdy obouma těma rukama jedete zároveň a zvedáte se k tomu TRXu, takhle k tomu hrudníku obouruč. Je to cvik, který je obdobou toho, když před klonu zvedáte tu jednoruční činku. To znamená, že to je cvik, který působí zejména na vrcholek toho bicepsu, to znamená na tu výšku toho bicepsu, abyste ho měli hezky vysoký, protože tam je ve zkrácení ten biceps, protože biceps funguje tak, že když je prodloužený, tak ho máte za sebou, když je zkrácený, tak ho máte takhle před sebou. Čili tady to je cvik, který je na ten vrcholek toho bicepsu, abyste ho měli vysoký. A snažte se tam co nejvíc zatnout ty bicepsy a chvilku tam v té vrcholné pozici vydržet. O to tady v tom cviku jde, aby jsme budovali ten vrcholek, čili to tam měli pořádně zatnutý. Naopak zase, když půjdete do té spodní fáze, propnout tam ty ruce hezky, chvilku tam zase vydržet a pořádně zase zatínat ty bicepsy, až se budete přitahovat a dávat ty ruce k sobě. Jo? Takže to je biceps ve zkrácení, rozhodně nevynechat. A máme tady poslední cvik na ten biceps a to je tady ten bicepsový zdvih v tom upažení. Je to úplně stejný cvik, jako když byste ve fitku stahovali tím bicepsem ty protisměrné kladky. Je to unikátní v tom, že to poměrně dost protahuje ten biceps, to znamená, že vám ho prodlužuje, takže vy se snažte v té uvolněné pozici opravdu tam protáhnout ten biceps, chvilku tam vydržet. A naopak zase v té vrcholné fázi, kdy máte zatnutý ten biceps, to hodně buduje ten vrcholek toho bicepsu, tu vejšku jeho. Takže zase naopak, tam se snažte chvilku vydržet, zatnout tam ten biceps, uvidíte, jak se vám bude pumpovat ta krev do těch rukou, jak vám polezou ty žíly a budete z toho úplně nadšený. Je to cvik, který je náročný dost na to, abyste drželi pevnej ten střed toho těla, abyste se tam různě neprohybali v té páteři, nekurvili si ty záda, takže opravdu zatněte břišní svaly, nohy, ty zádový svaly, abyste tam byli pevný v tom středu těla a vyloženě ten cvik jeli opravdu jenom v tom lokti. O to tady jde. Je to v tom upažení, takže máte tu ruku pořád takhle zvednutou nahoru, ale i opravdu se hejbete jenom v tom lokti. Je to takhle jednoduchý pohyb, ale opravdu brutálně to zabírá na ten objem toho bicepsu. Takže tenhle ten cvik uvidíte, že až odjedete, tak ten biceps vám bude úplně hořet. No a tady tím máme ty paže prostě hotový. Co je u toho cvičení těch rukou s tím TRX takový jako blbější je to, že tam nejde moc dobře udělat to protažení toho bicepsu, protože jak jsem říkal, tím, že ten biceps je protažený, když máte ty ruce za zádama, tak moc mě nenapadá, jaký cvik by se tam dal dělat a jak to TRX uchytit, aby jsme ten biceps mohli jet pořádně v tom protažení, to znamená, aby jsme ten biceps jeli tak, když máme tu ruku za těma zádama, jako když třeba sedíte s jednou ručkama na nakloněné lavici. Takže se opravdu u toho tréninku toho bicepsu soustřeďte na to, abyste dostatečně protahovali ty ruce, abyste opravdu je propínali, abyste nekončili třeba tady, ale opravdu využili toho, že to potřebujete propnout, protože tím propínáním těch rukou prodlužujete ten biceps, zvětšujete ho tam blíž k tomu lokti a to je důležitý, protože to se málo kdy podaří u toho TRXa prostě odcvičit. Takže opravdu se na to zaměřujte, abyste to dostatečně protahovali. A v té vrcholné fázi naopak využijte toho, že tam máte lehkou tu váhu a pořádně to tam zatínejte, aby se vám do toho bicepsu nahrnulo obrovské množství té krve, aby se tam budoval pořádně ten objem. Takže neflákejte to a opravdu se zaměřujte na to provedení těch jednotlivých cviků, aby to mělo ten efekt úplně ve všech
těch aspektech toho svalu jako takového. Prodlužování, ve zkrácení, zvětšování, bobtnání a tak dále a tak dále. Každou tu fázi prostě musíte procítit, soustředit se na to a vědět, že to děláte prostě opravdu svědomitě. To nesmíte zapomenout nikdy. Takže tím máte obrovský ruce hotový. Já doufám, že se vám ten trénink líbil. Rozhodně, kdyby vás napadlo nějaké cvičení s tím TRXem na to protažení toho bicepsu, jo, to, ten biceps v tom prodloužení, rozhodně budu rád, když mi napíšete do komentáře. Nezapomeňte se podívat i na můj Instagram, kde můžete najít nějaké další tipy a triky, jak můžete cvičit doma. Rozhodně to lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte dál můj kanál Svaly doma, protože mě tak budete prostě dobrý. Hele, mějte se krásně, uvidíme se zase příští neděli a čepéro! Aby se vám tam nahromadilo úplně bezvadným... Tenhle cvik je dobrý na... jsem to chtěl říct, ty vole. Já jsem dneska úplně vyndanej, ty vole. Po ráno jak svině. Zabiju se. Na co je dobrý? No tenhle cvik je dobrý na péro asi.